Já si myslím, že interpreta, kterého za chvíličku uvedu na toto pódium před těchto slavnostech a dožinkách, nemusím nějak představovat, protože prostě je to, bude to, je skvělý Kamil Střihavka! Příjemný podvečer, dámy a pánové, mluvím vám všem. Přijel jsem pozvání na vaše letošní dožinky tady u vás v Palkovicích a nutno podotknout, že jsem toto pozvání přijal velice rád. Navíc jsem zjistil, že máte velice sympatického starostu, což mě potěšilo. A připravil jsem si pro vás zhruba půlhodinový set svých písní. A ta první je z mé poslední řadové desky. A dala této desce i název. A jmenuje se 365. Jdeme na to! Drží zem. Byla zvůl,
Thank you.
tvůj a sám přivykám tvár můj samotu zkrásný chci být po tvůj sám sám prvný. Krásný večer. Ahoj. Po kolika to si na dočinkách? Po 12. Poprvé. Ano, úplně. Poprvé? No, asi po páté. Pět zúčastnění. Po druhé. Nebyli jste loni v těch obličejích? Ano, ano. Poprvé. Jak, co kecáš? Já jo. To já nevím. Možná po druhé. Pokaždé. Já jsem viděl Hemalu, Travnička. Pokaždé, co tu byli. S Bradanovičovou. Ty, hory. Ne, po čtvrté. Čtyřikrát asi.